No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? Ale co to znamená to NPC? Mě furt NPC, co to je? Hej more, game shocky, mám more shocky, mé košu si na vás nechtí, Pavle! NPC! No. Mej, napište mi prosím vás do komentáře, co to znamená, já nevím co to je, no mi, napište mi to, mě zdechy nám z toho, zdechy. To je nadávka nebo co ty vole? Ty pičo, fakt, ale co to je?